Dobrý den, vážení diváci. Máme tu rok 2017. Přestože nás v něm jistě čeká mnoho zajímavých novinek a událostí, v tomto díle si shrneme ty nejdůležitější momenty roku 2016. Jistě všichni víte, jaký nastal čas. No přece čas na Metrobus Express. Jdeme na to. Na rok 2016 byly plánovány rozsáhlé změny v linkovém vedení tramvají i autobusů. Jsou to ty změny, které měly proběhnout už v roce 2015 při otevření metra do Motola, ale kvůli neúplné připravenosti a neprojednávání s městskými částmi a cestujícími byly odloženy. A tak na ně nastal čas až na podzim 2016. Nejprve se změnily tramvaje. Při nich bylo zohledněno mnoho požadavků, jako například vedení druhé linky u polikliniky Vysočany, zavedení celotýdenního spojení ze Spořilova na Karlovo náměstí a posílení kapacity tohoto spojení v pracovních dnech a také posílení mnoha přetěžovaných úseků, třeba Věčné nebo Sejfrtově ulici. Některé požadavky však vyslyšeny nebyly. Například celotýdenně z Modřan na Václavské náměstí tramvaj stále nejezdí. Pak také proběhly veliké změny u autobusů. Při nich byly linky zpřehledněny, zjednodušeny a navíc byla zavedena některá spojení zaniklá v roce 2012. Jako například Háje s obchodním centrem Hostivař nebo oblasti Kbel s obchodním centrem Čakovice. Samozřejmě i zde některé ze změn přinesly stížnosti a problémy, ale jak je známo, nikdy se nelze zavděčit všem. Systém pražské integrované dopravy se neustále rozšiřuje. Ani rok 2016 nebyl výjimkou, i když je pravda, že se integrace neposunula tolik jako v roce 2015. Ale rozhodně to neznamená, že rozšíření nebylo nijak zajímavé. Počátkem ledna byla zapojena městská hromadná doprava v Kralupech nad Vltavou. V průběhu roku přibyla i integrace linek v oblasti Nových Ouholic, Vraňan a Lužce nad Vltavou, kde byly zaintegrovány i vlakové tratě. Pražská integrovaná doprava si rozšířila také v okolí Lysé nad Labem a Milovic a nově je možné dojet na pidové jízdenky i některými autobusy do Benátek nad Jizerou. Také je dobré zmínit plnou integraci veškerých vlakových tratí v síti PIT, díky čemuž můžeme využívat jednotlivé papírové jízdenky na všech tratích zahrnutých do PIDu. Jen s tím omezením, že na mnoha stanicích a zastávkách stále chybí označovače a v těchto místech lze do vlaku nastoupit s PIDovou jízdenkou jen v případě, že už ji máte označenou z jiného místa. Začátkem příštího roku proběhne integrace v oblasti Roudnice nad Labem a během roku 2017 se zapojí i Benešovsko a Neveklovsko a i některé linky z Prahy do Sedlčan. Kladno se stále odkládá, ale možná, že se v polovině roku 2017 integrace také konečně dočkáme. Městská doprava by měla patřit všem, a to i lidem na invalidním vozíku. Každý rok proto dopravní podnik i soukromí dopravci dělají mnoho kroků, díky kterým se možnosti bezbariérového cestování zlepšují. Výtahů v metru nepřibylo tolik jako v předchozím roce. Přesněji řečeno, přibyl jen jeden, avšak na velmi důležité stanici Můstek A i B. V plánu jsou nyní výtahy na Karlově náměstí nebo na Palmovce a postupně i ve všech ostatních stanicích. I neustálé obnovy vozových parků autobusových dopravců jsou samozřejmostí. Stále více autobusů je nízkopodlažních a stále více linek už má všechny spoje garantově nízkopodlažní. Do Prahy jsou neustále dodávány i moderní tramvaje. Od roku 2016 jezdilo skoro 40 nových vozů Škoda 15TA, ale i dvě zrekonstruované tramvaje KT8D5 RN2P původem z německého Strausbergu. Další budou přibývat i příští rok. Rekonstrukcí tramvajových tratí však proběhlo velmi málo. V podstatě jen v Karlíně mezi Uruxovou a Palmovkou a ve Vršovicích mezi Kohynorem a Kubánským náměstím byly tratě kompletně rekonstruovány a vznikly na nich bezbariérové zastávky. Dlouhodobá výluka tramvají na Spořilov už se sice pomalu chýlí ke konci, ale zatím na ní bezbariérové zastávky nevznikly. Toto by se mělo napravit příští rok, kdy budou v ulici Nuselská rekonstruovány chodníky a měly by tak vzniknout i nové zastávkové ostrůvky. A ještě zmíníme něco o dlouhodobých plánech, které jistě všichni znáte, ale jejich realizace je nejspíš v nedohlednu. Asi nejznámější je metro D. Stále platí, že se nikde ani nekoplo a v nejbližších měsících ani nekopne. Plány na zahájení stavby jsou na rok 2018, ale všichni jistě víme, jak to v Praze chodí. Rychlodráha mezi Prahou a Kladnem s odbočkou na letiště je ještě dále své realizaci, protože zatím se nerozhodlo, jak vlastně bude vypadat, kde povede podzemí a podobné věci.
Jediné, co se v roce 2016 udělalo, byla rekonstrukce silničního mostu v Korunovační ulici, který byl rozšířen a je už připraven pro přemostění plánované dvoukolejné rychlodráhy. Ani nové tramvajové tratě se ještě nezačaly stavět. Ta na Dědinu je plánována na rok 2020 a trať do Holině a Slivence je realizací jen o malinko blíže. Avšak zatím se nezdá, že by se začalo v nejbližší době stavět, a to ani v následujícím roce. A na závěr bychom rádi ještě zmínili některé drobnosti. V návaznosti na téma rychlodráhy na letišti je k povšimnutí, že dopravní podnik zatím testoval některé kapacitnější autobusy na lince 119. V únoru 21-metrový typ Mercedes-Benz Capacity L a v současné době stále testuje dvoukloubový Van Hool. Také došlo k výraznému posílení na některých železničních tratích a do Benešova zavedl spěšné vlaky dopravce Arriva, které však zatím nejsou v systému pražské integrované dopravy. V možnostech přepravy jízdních kol v MHD se taky zavedly novinky. Například umožnění přepravy v metru na více místech než dříve, v sezóně i na autobusové lince 147 na Suchdol a také speciální cyklobus na vlakové trati na Dobříš. Na Metrobusu vychází kromě Expressu každý lichý týden v úterý i recenze zastávky. V rámci nepravidelných videí jste měli možnost sledovat například uzavření vlakové zastávky na Knížecí. A to je pro dnešek vše. Nezapomeňte nás sdílet, lajkovat, odebírat, do komentářů pod video napsat svoje hodnocení a příští měsíc opět sledovat Express, ve kterém shrneme uplynulý měsíc. Ať vás pražská hromadná doprava doprovází i v roce 2017 a příště zase ahoj. We'll be right back.